si myslím, že komedie ze života jsou skvělé v tom, že člověk se na ně dokáže nacítit, že může přijít i k nějakému, asi silné slovo poznání, ale nějakým způsobem mu to třeba ho to nějak někam zavede. A navíc, když se na to díváme s nadhledem, tak nás to možná popostrčí k tomu, abychom se na některé svoje problémy taky podívali s nadhledem. Matka v trapu, i ta nejlepší máma někdy potřebuje pauzu. Co si pod tímto sloganem máme představit? No, že i ta nejlepší máma je potřeba, aby měla nějaké svoje zázemí a něco svýho, aby měla z čeho čerpat, aby mohla potom dávat tu lásku, tak musí někde načerpat. Takže by bylo fajn těm maminkám dávat trošičku i něco to, co potřebují, aby si mohla zajít na masáž, aby si mohla zajít na procházku, aby nebyla pořád jenom doma s těma dětma a aby měla nějakou pomoc, ať už je to v manželovi, v partnerovi, nebo třeba co týče babička, chůva, ale aby si mohla na chvilku odfrknout. A ve filmu hrajete matku, Sylvie. Jaká Sylvie je? Sylvie je velice zodpovědná perfekcionalistka, která umí velice rychle řešit problémy, takže řeší problémy všech a celá rodina se na to zvykla, že ta maminka vše obstará. A jednoho dne jí nějakým způsobem dojdou síly, nejen fyzicky, ale myslím si, že především fyzicky, protože dělá maximum a vidí, že to nepomáhá, že vlastně to asi není úplně nejlepší výchova, že je potřeba, aby se snažili všichni v té rodině. Takže zkusí, co se stane, když na chvilku tu rodinu nechá samotnou a co se stane, jak moc jim bude chybět. A film je i, nebo především o přátelství, ženském přátelství a vaši nejlepší kamarádku ve filmu hraje Lenka Vlasáková. Jak jste se žili na place? Velice dobře. Lenka je kamarádka i mimo plac. I když jsme se spolu nikdy nesetkali třeba na jevišti, ale známe se už několik let a vlastně to naše přátelství vzniklo velice rychle a nemuseli jsme před kamerou nic moc hrát. Film vznikl na základě knižní předlohy Matka v tropu Uliany Donátové. Četla jste nebo jste se nechtěla ovlivňovat? Nechtěla jsem se ovlivňovat, protože scénář filmu je už hodně jiný, takže jsem se chtěla spíše zaměřit na tu postavu tak, jak je napsaná v tom scénáři a nechtěla jsem být ovlivněna ještě něčím jiným. A máte ráda takové, dalo by se říct, svěží komedie, komedie ze života? Určitě ano, samozřejmě, já si myslím, že komedie ze života jsou skvělé v tom, že člověk se na ně dokáže nacítit, že může přijít i k nějakému, asi silné slovo poznání, ale nějakým způsobem mu to třeba ho to nějak někam zavede a navíc, když se na to díváme s nadhledem, tak nás to možná popostrčí k tomu, abychom se na některé svoje problémy taky podívali s nadhledem. A na filmu pracovali především ženy, je o ženách. Co muži? Vezmou si z filmu něco nebo můžou na něho vůbec do kina jít? Určitě stoprocentně. Jsou tam skvělé, jako výborné postavy posilněné, kterou třeba můj manžel je Jaroslav Plesl a ta jeho linka je velice silná a zajímavá a má veliký jako oblouk, takový jako nějaká změna, tak je dojde k nějaké změně. Takže myslím si, že i muži na ten film by měli zajít a aby se i nacítili třeba na nás ženy více. A v závěru pracujete teď na nějakých dalších projektech, kde vás ještě uvidíme? V březnu vyjde další film, bude premiéra filmu Sladký život a od dubna bych měla točit pro televizi Nova seriál. Tak moc děkujeme a užijte si premiéru. Děkuji, nashledanou. A zase úplně dopředu.